Víte ale, co mě v té době zarazilo? Že ti Němci mluvili ukrajinsky. Dokonce velmi dobře. A když jsem se vrátila domů, ptala jsem se babičky, proč ti Němci mluvili ukrajinsky. Rozuměla jsem jim všechno, o čem mluvili. Nadávali, posmívali se. Byli to Ukrajinci, proto tak mluvili. Byli otřesní. Takhle krutí lidé, to se jen tak nevidí. Brali miminka, nestříleli je, třásli s nimi za pleny, až vypadli do příkopu. Ukázalo se, že tam byli takoví lidé, kteří nebyli spokojeni se sovětskou mocí. Teprve když jsem viděla film, dozvěděla jsem se, že jim ubližovali a oni, že se za to mstili. Ale mstít se za co? Těm Capartům, těm ženám, ti, co s tím neměli nic společného. V té době to nebyli oni, kdo byli těmi viníky. Oni se mstili na těchto lidech, tisících lidí. V tom příkopu zemřelo 100 nebo 150 tisíc lidí. Měli si vyřídit účty mezi sebou a ne na všech těchto lidech, míru milovných lidech, kteří neudělali nic špatného. Dnes je každý viník za zabití souzen. Ale jaký trest najít za zabití 150 tisíc lidí?